Tak děkuju moc. Přesouváme se do druhé půlky. Na řadě je Markéta Kubánková. Markéta byla v době natáčení pozvánek ještě na Erasmu ve Skotsku, takže se musíme obejít bez videa. A navíc Markéta ze stejného důvodu tady tak nějak hostuje z přírodovědné kategorie, která proběhla už před 3 týdny. Svou práci obhajuje v rámci oboru přístroje a metody pro biomedicínu a prezentaci nazvala detektivně Posvěťme si na Alzheimera. Markéta slibuje velkou odbornost a skromně svou práci nazývá malým dílkem puzzle k objasnění záhady Alzheimerovy choroby. Takže inspirujme se. Dobrý večer, vážená komise, vážení přítomní. Ráda bych vám zde představila svou diplomovou práci. Prezentací jsem nazvala Posvěťme si na Alzheimera, ale diplomová práce, skutečný název byl Spektroskopické studium interakce beta-amyloidu s membránami. Pod tím si asi těžko představíte něco konkrétního, tak se to pokusím přeložit do českého jazyka. Nejdříve tedy vysvětlím, co to je ten beta-amyloid a jakou má souvislost s Alzheimerovou chorobou a proč jsem teda pomocí fluorescenční spektroskopie zkoumala jeho membránové interakce. Beta-amyloid to je peptid, který vzniká během normálního metabolismu odštěpením jiného transmembránového proteinu. A akorát, že během Alzheimerovy choroby dojde k chybnému skládání tohoto peptidu a jeho následnému zhlukování neboli agregaci do větších struktur takzvaných oligomerů a posléze do fibril, které se potom ukládají v mozkové tkáni ve formě amyloidních plak. Dochází pak k zhoršení kognitivních funkcí, zhoršení neuronů, synapsí, Alzheimer, tak jak ho známe. Bohužel v roce 2006 bylo téměř 70 milionů případů Alzheimerovy choroby a předpovídá se, že během 30 let se tento počet ještě zeštyřnásobí, takže nemusím tady vysvětlovat, proč je důležité najít nějakou efektivní léčbu, která doposud nebyla nalezena. K tomuto je však potřeba důkladně vysvětlit procesy, které k tomu vedou a dodnes se přesně neví, co spouští tyto procesy agregace a kde je ten hlavní cytotoxický efekt beta-amyloidů. Předpokládá se, že ty důležité chvíle, kdy to nastává, tak jsou právě ty počáteční fáze agregace, ta oligomerická fáze. A že to má nějakou souvislost s membránou, s buněčnou membránou. A právě na tyto dvě klíčové věci jsem se zaměřila v diplomové práci. Použila jsem k tomu fluorescenční spektroskopii. Fluorescence je hrozně pěkný jev, který pozorujeme všude kolem nás, ani o tom nevíme. A mimo jiné se dá použít i k medicínským aplikacím a k výzkumu. Já jsem použila metody fluorescenční spektroskopie a nejdřív tedy vysvětlím, co to je. Když vybudíte molekulu, která dokáže fluoreskovat tím, že jí dodáte nějakou energii, tak ona se pak snaží zbavit této energie tím, že ji vyzáří ve formě protonu. A na tento proces má vliv i okolí té molekuly, bezprostřední okolí, například pH toho okolí nebo polarita a tak dále. A tudíž, když znáte přesně, jak ta molekula reaguje na okolí, tak ji můžete dát do nějakého systému, který neznáte a tím, že budete sledovat její fluorescenci, tak tento systém, tak zjistíte, co se v tom systému děje. A přesně to jsem dělala já. Fluorescenční spektroskopie zahrnuje řadu metod a využívá složité přístroje, které zde nemám čas bohužel představovat, ale princip je u všech podobný, že se optickým zářením, například laserem, vybudí vzorek v kyvetě a potom se detekují spektra nebo jiné fluorescenční parametry a tím se usuzuje, co se v tom vzorku odehrává. A co já jsem tedy v diplomové práci dělala? Já jsem vymyslela dva experimenty, jak tedy sledovat, co ty beta-amyloidy provádí pomocí dvou fluorescenčních sond. Sondu Theophylline T, ta je běžně používána k detekci těch velkých struktur. Jak vidíte na obrázku, tak tam je zrovna ta fibrila zvýrazněná tím Theophylline T. A
Já jsem chtěla vyzkoumat, jestli jiný fluorescenční parametr této sondy nám dokáže detekovat už tu ranou fázi agregace. A sondu Laurdan jsem naopak včlenila do modelové biologické membrány a chtěla jsem vyzkoumat, jestli když teda beta-amyloid přijde do styku s tou membránou, tak jestli změní nějaké vlastnosti té membrány. Tady to se týká teoflavinu T. Jak jsem říkala, je konvenčně využívaný a když tedy začne agregovat, agreguje a začnou se tam objevovat teda beta-amyloid a začnou se tam objevovat ty větší struktury, tak teoflavin T na to reaguje tak, že se hodně zvýší jeho intenzita fluorescence, to je ta zelená křivka, ten prudký nárůst. Na co ale přišla loni jedna vědecká skupina, že jiný jeho parametr, a to průměrná doba dohasínání, tak dokáže detekovat tu brzkou fázi agregace. Ale tato skupina to zjistila o inzulínu, který má podobné agregační... No, ten proces je podobný jako agregace beta-amyloidů. A proto, proč by to nemělo fungovat zrovna u těch beta-amyloidů? Jinak ta průměrná doba dohasínání, tak to je vlastně průměrná doba, za jak dlouho ta molekula po excitaci vyzáří ty fotony. Tady jsou již mé výsledky. Na levé straně jsem opakovala ty experimenty s insulínem a na pravé straně jsou beta-amyloidy. Černá křivka je právě ten nárůst fluorescence a červené křivky, to je ta doba dohasínání. Jak vidíte, u inzulínu to krásně detekuje tu ranou fázi, ale beta-amyloid dělá úplně něco jiného. Čili je patrné, že tam změna je tam jistý trend. Ty tři experimenty, co jsem dělala, trvaly každý týden a vstávala jsem k ním i v noci a bylo toho docela hodně, ale každý se lišil trošku experimentálními podmínkami. Ale ve výsledku, jak vidíte, tak reagovali ve všech případech velmi podobně. A lze z toho tedy usoudit, že tam je úplně odlišná forma interakce mezi tou sondou THT a beta-amyloidem, než byla u inzulínu. Čili já jsem vlastně přišla na něco úplně jiného, než jsem původně zamýšlela. Sice se to nedá využít pro detekci rané fáze agregace, ale zjistila jsem tím nové věci o sondě teoflavin T. A to je také hodnotné, protože tato sonda není používána jen pro amyloidy, ale například se loni objevil článek v Natureu, že tato sonda u nějakých organismů zpomalovala procesy stárnutí, takže určitě má smysl jí zkoumat a já doufám, že tyto mé poznatky se podaří, právě sepisují článek do odborné publikace. A nyní již k druhé experimentální části, a to k membránovým interakcím beta-amyloidu. Používala jsem modelovou membránu s jednoduchým složením, dobře známý systém, abych zbytečně věci nekomplikovala. A do ní jsem začlenila fluorescenční sondu Laurdan, která umí reagovat na změny polarity nebo rigidity té membrány, čili když přijde nějaký cizorodý vliv a například tu membránu nějak rozruší, tak když detekujeme fluorescenci Laurdanu, tak vidíme v těch parametrech nějakou změnu. Tímto cizorodým vlivem právě může být i beta-amyloid, takže já jsem ho přidávala, ty agregáty v různých stupních zhlukování a zkoumala jsem, co udělá s tou membránou pomocí fluorescence Laurdanu. Tak to vypadají mé výsledky. Jsou krásně barevné a jich strašně moc a bohužel nemám čas se tu nad nimi zastavovat, ale každopádně použila jsem 5 různých přístrojů a každopádně z nich plyne, že tato neutrální membrána, kterou jsem použila jako model pro neuronovou membránu, takže že beta-amyloid na ní nepůsobí, nerozruší, neudělá do ní žádné díry, nezmění nějaké vlastnosti. A toto je dobrým odrazovým můstkem, protože opravdová membrána neuronu tak je negativně nabitá a má mnohem složitější kompozici. Takže se i objevuje teorie, že interakce beta-amyloidu s membránou je na základě elektrostatické povahy, což by se dělo s tím
s těmi mými výsledky. Takže dalším krokem je rozhodně vyzkoušet složitější membrány, víc podobné těm, které jsou opravdu v našem mozku. Závěrem bych tedy ráda shrnula, že jsem provedla dva typy pokusů, abych zjistila, co se děje při té agregaci beta-amyloidů a jak interaguje s membránami. A v té první části jsem zkoumala samotný proces agregace a přišla jsem na něco úplně jiného, než jsem chtěla. Přišla jsem na vlastnosti té sondy tioflavin T. V té druhé části jsem zjistila, že mnou udělané membrány nereagují, tedy s beta-amyloidem. Tyto poznatky tedy bohužel jsem Alzheimerovou chorobu nevyřešila, nepřišla jsem na to, proč vzniká, ale snad budou hodnotné k výzkumu Alzheimerovy choroby a snad se je podaří publikovat. Děkuji za pozornost. To je vše. My děkujeme také. Tak, rozhodně odbornost byla. Otázky od poroty. Pan profesor Šafařík. Mě tam zaujalo to vaše schéma, kde jste uvedla, že viskozita spouští fluorescenci. Je to tak, jo? Porozuměl jsem tomu dobře. Ale v takovém případě by to bylo jedině, že byste měla věci v pohybu. Jo? Že by to... Máte to tak v pohybu? To jsem možná se špatně vyjádřila, ale viskozita, ta jenom ovlivňuje ten proces fluorescence. Tedy při pohybu tekutin, tedy se projevuje viskozita. Takže možná tak, nedorozumění z mé strany. Já jsem tím chtěla vyjádřit, že když například máme tu sondu ve viskózním prostředí, tak její spektrum bude nějak posunuto oproti, kdyby ta sonda byla v nějakém méně hustém prostředí, méně viskózním. Viskozita, hustota, tak, to jsou úplně odlišné méně pojmy. Dobře, děkuju. My taky. Já bych chtěl jenom poděkovat za tu prezentaci. Zase jsem se jednou připadal jako doma, myslím tedy u nás Davicích na chemii, protože to bylo velmi blízké. Já jsem se chtěl jenom zeptat, jestli to vaše stanovení nemůže být rušeno nějakými jinými látkami, jak je to specifické, nebo... Teď myslíte ten první experiment? Ano, ten první. Ten tioflavin T. Tam ty podmínky byly kontrolovány, byly stabilní, teplota byla stabilní, všechny ty věci, co by se mohly měnit, tak jsem se snažila, aby se neměnily. Takhle mě napadlo spíš, kdybyste měla nějaký reálný vzorek biologický, že? Tak to je smetiště svým způsobem. Mm-hmm. Tak jak myslíte, že by to dopadlo? Jestli byste byla schopna to stanovit taky, tak jako teď. Myslíte, ten tioflavin T, jestli... No to se právě používá i v normálních vzorcích mozkové tkáně k detekci, že tam ty fibrily jsou. Ale... Je to specifická nějaká sonda, která... Dobře, na ty amyloidy. Já už nebudu zdržovat, to je příliš odborné. Já jsem viděl tady, slečna vedle se tvářila na tu chemii, tak trošku typicky. Díky moc. A přitom je to věda budoucnosti. Tak otázky ještě od poroty. Chcete se kdokoliv na cokoliv zeptat? Otázky z publika, prosím, počkejte na mikrofon. Prosím pěkně, mě by zajímalo, proč jste rovnou nezvolila tu přirozenou přírodní formu těch membrán, to znamená těch nabitých, proč se postupovalo tím způsobem, že v prvním kroku šlo o tu neutrální membránu, o neutrální membrány? Tak protože jsem chtěla postupovat od jednoduchého systému ke složitému, kde v tom složitějším systému tam může být mnohem více vlivů, které působí na to. Takže já jsem nejdříve chtěla charakterizovat dobře co je dobře známé, tu membránu a co se tam s ní děje. A potom až v tom dalším kroku by bylo ten systém celý zesložitit. A jak to prosím vás pěkně souvisí s tou Alzheimerovou chorobou, protože podle mých informací jsou hlavní příčinou
hliníky nebo hliníkové sloučeniny vzniku Alzheimera a působení na lidský organismus, zaměřovala jste se třeba tímto směrem, nebo se zůstávala na té buněčné úrovni pouze vyvolání těch vlastně změn membrán nebo prostupu membrán? Tak je hodně teorií, co tedy může zapříčinovat Alzheimerovu chorobu, a jenom v naší laboratoři tak ten třeba kolega zkoumal vliv nějakých těžkých kovů, který by to mohl způsobovat. Ale toto je ta amyloidní kaskáda, kterou jsem ukazovala, ten proces agregace, tak to je hlavní teorie, a že to způsobuje membrána, tak to jsou interakce s membránou, tak to je jedna z posledních hypotéz. Jinak ještě na závěr takový dotěrný dotaz, jelikož jste nebyla představena filmově, z jaké instituce nebo z jaké vysoké školy jste nebo působíte? Jsem z Českého vysokého učení technického, z fakulty biomedicínského inženýrství. Kladno. Děkuji. Děkujeme moc. Ještě nějaký dotaz? Tak prosím. Já tady trošku teda naruším tu odbornou diskuzi, protože jsem se tolik nechytal. Ty cizí pojmy jsem docela ignoroval, ale až se na to doma podívám ještě jednou, tak potřebuji vědět, co to je sonda. Já jsem si to nedokázal představit, a to bylo jako dost zásadní. Tak to je vlastně to fluorescenční barvivo, ta molekula, kterou použijeme jako sondu do nějakého prostředí, aby jsme ho vyzkoumali. Čili jakoby takového špeha. Jestli to stačí, tak... No, úplně nevím. Možná nějak jako to ilustrovat, jako jak to vypadá v praxi, nebo... Ilustrovat v praxi? Třeba tady... To je perfektní, to už začíná. Jo, tak takhle je ta dvojvrstva membrány. A já tam dám tuto fluorescenční molekulu, kterou já znám, jak reaguje na určité změny podmínek, například když se změní polarita hned v jejím okolí. Takže ji tam takhle zasunu. A když pak třeba ta membrána se nějak roztrhne nebo nějak kus odletí nebo prostě se změní tam ty podmínky hned v tom okolí bezprostředním té sondy, tak se změní ta fluorescence její. Ona na to reaguje. A jelikož já pomocí té spektroskopie detekuji tyto změny fluorescence, tak zjistím, že tam právě proběhlo takovéto nějaké odtrhnutí. Čili jsem vysondovala takovouhle změnu. Nevím, jestli jsem pomohla, ale... Děkuju moc. Já jsem byl to křičící dítě tady, takže teďka je mi to už naprosto jasný. Díky. Tak snad aspoň trošičku. No. Děkuju. My taky děkujeme. Samozřejmě Markéty prezentaci si budete moci pouštět znovu a znovu na HN Dialog už příští týden. Tak díky moc, Markéto, za skvělou prezentaci. Děkuju.